existuje tady plán na stavbu hlanovky na Lysou horu, která je dominantou Beskyd. A já se obávám, že to, tento vrchol, který máme všichni rádi, může zničit, že to může znamenat opravdu katastrofu pro vrchol jako takový. Není to jen otázka ekologická, otázka ochrany přírody, ale je to otázka, jak na to, jak to ovlivní turisty, jak to ovlivní lidi, kteří tu horu mají rádi. Já si myslím, že zásadně.